Velký projekt úpravy komunikací na chebském sídlišti Skalka pokračuje letos budovaným parkovištěm u věžových domů. Jiné zemní podloží, než s jakým počítali při zadávání stavby, jí prodraží asi o 933 tisíc korun. Je to z toho důvodu, že když se připravovalo odvodnění parkoviště, tak původní projekt počítal s tím, že se naspět vrátí zemina, že se to jaksi upevní. Bohužel se zjistilo, že zemina je nevhodná na vrácení zpátky a musel se volit jiný zásypový materiál. A protože těch zemin je tam více druhů, tak bylo nutné teda volit jednotný materiál a to je to vlastní prodražení. Termín dokončení je 21. července, ale nastane zřejmě malé zpoždění. Začátkem srpna bychom mohli přebírat stavbu bez vad a nedodělků a následně kolaudovat s tím, že by se teda mohla uvést do předběžného zkušebního používání. To počítám tak nejpozději do konce srpna, že by se parkoviště mohlo používat. Bude mít 99 míst parkovacích. Stává se stále častěji, že geologický průzkum je z časových důvodů jen částečný. Geologické průzkumy, pokud by se měly dělat opravdu důsledně, jako například na tom parkovišti, tak by se poměrně hodně prodražovaly. Takže nadále se asi bude používat aproximační metoda, ale budeme důsledně trvat na tom, aby doopravdy projekt počítal i s možnou variantou případné změny podloží jako takové. Na sídlišti Skalka se chystají i další investice. Budeme pokračovat i v revitalizaci komunikací, to jsou ty hlavní okružní tam, revitalizaci chodníků, to bude ještě v letošním roce, no a to vlastní parkoviště, které bude to i ta komunikace, myslím, že se jmenuje Přátelství, ta se taky bude opravovat, no a pak zbývá jenom to parkoviště, čili předpokládám, že někdy do října nejpozději bychom měli mít ty hlavní rekonstrukce na sídlišti Skalka hotové.